Takže vítá nás u tohohle videa. Dneska budeme utrácet 500 korun a příště budeme utrácet taky 500 korun, takže se jdeme podívat, co tady máme. Sušenky tady máme, nějaké Haribo, sušenky, bonbony, taky sušenky, tyčinky, různé mlíko. Tak, zakryjeme to krásně, děkujeme. Už jsme tady nakoupili, máme tady fripsy, nějaký pero, matonku, bramburky, Haribo, jojo, různé věci. Tady máme bramburky ještě. Co jsi říkal? To musíš koupit. Tak vážně. Jako Košíku. Takže 7up. Dobrá. Já si tady vezmu kolu. Beru kolu. Máme nákup za hodně peněz, ani nevíme za kolik. Tady je kečup, nějaký pomazánky, vomáčky. Nanuky tady máme. Špagety, pivo. Máme tady sírový koule, matonka, jojo bonbony, pak tady máme bohemie vroubky, pizzový, kolu, pak tady máme 7up, ještě jeden máme tam, tady bílou čokoládu a pár festy s příchutí párek rohlíků. Takže máme tady kolíky, izolepy různý, opravdu je tady dost věcí. Tady máme nějaký obruče, fotbalový míče, hračky pro vaše mazlíčky, nějaký saláty, špenáty, na druhé straně hranolky, pizza. Takže už jsme na pokladně s plným košíkem. Teď. Takže ještě tady Kinder Chocolate. Dáváme nákup. Nákup už jsme tady skoro vyskládali. No, menší nákup. Ještě tašku. No tak ta minomalá taška, ta bude dobrá. Tak vám dvě, no. Okay. Se dostrhnou obě dvě, že jo? Labubu. 80. Počkej. aby byli vůbec počkejte, tak já budu skládat. Jo, skládej to tady. Co tam všechno? Já musím stát ale... No, tak to do 500 se dejám. Hej, tak to je docela málo. To jsem se stopro. Drž to tady. A drž to, nebo jo, tak si to dám. Jaro, dělej to sem, Jaroslav. A bez ty tašky. Jaroslav, dělej. Dělej si tu matonku svoji. Sem, ať to potom... Co, ten 400. Hej, tak to je ještě to. Hej, tak to jsem nečekal. Tady kinderky, ne? Naše taška, To je 500 a 10 korun bylo. To na příště. Příště byste se měli na to pořádně těšit, bude to no, někdy příští týden, těšte se prostě. Nezapomeňte dát like, odběr a uvidíme se. Tady máme Ronalda. Tady je náš celý nákup. Podívejte na to. Podívejte se. Na 490 korun. Ještě jde čeká druhá taška, jo, tady je ta druhá taška. Tady týpek s autama tady zaparkoval a autobus tamhle, co stojí, na něj troubí, protože nemůže tady zaparkovat na té zastávce. Takže je to tady hodně teď pofiderní, jak vidíte. Hodně zajímavé věci se tady dějou. Tady takhle je nákladák, který zaparkoval na té zastávce. Jo. Ten autobus tam nemohl jet. No. Jo, takovýhle věci se v životě stávají. No, hoši už jedou. Budeme něco z těch sladkostí? No, co můžeme ještě vzít? Skitusky třeba? Kde jsou tady? Jo, tady máme 15 korun, to je v pohodě. Čupa čups, kde jsou čupa čups? Tady takhle. Takhle. No, tady máme ještě bonbonky. Takže máme 50 korun. Bonbonky. Jo, tak ty jsme měli. A určitě nevím jak tyhle, ale měl jsem takový, měl jsem tohle, to už si nedávajte. Takže vyhráli to krachery kolový. Jdeme na pokladnu.
Takže ještě plus 50, takže to je 540 dneska. Skittlesky a tady Krachero. Takže celkově dneska máme nákup za 450 korun. Dejte odběr, like a uvidíme se u dalšího videa. Čau! Čau!